Na Dvořákově gymnáziu proběhlo v pondělí 4. března školní kolo soutěže v programování. Zúčastnilo se ho 22 studentů gymnázia a obchodní akademie, od tercie až po sextu. Úkolem bylo během 4 hodin naprogramovat v Pascalu nebo v Basicu 4 zadané úlohy. Jednou z nich bylo například sestavit program pro městskou hromadnou dopravu, který by po zadání doby jízdy v minutách z výchozí stanice vypsal pro aktuální stanici jízdní řád. 3 nejlepší řešitelé soutěže postoupí do oblastního kola, které se bude konat také zde na Dvořákově gymnáziu 20. března. Krajské kolo pak proběhne v Mladé Boleslavi. Pro vítěze jsou v každém kole připraveny také ceny. A teď již jména 3 nejlepších programátorů školního kola soutěže. Zvítězil Martin Junek, druhé místo obsadil Miroslav Krhounek a jako třetí se umístil Petr Flégr. V pondělí 4. března odjížděli žáci 3. základní školy generála Klapálka na týdenní lyžařský výcvikový zájezd do chaty Arnika, která je na kopci Altres poblíž Vítkovic. U autobusu jsme zastihli paní učitelku Hráškovou, která nás informovala, že odjíždí s třídou 7. C, je to třída s rozšířenou jazykovou výukou, ve které se žáci učí francouzštinu, angličtinu a němčinu. Odjíždí celkem 28 dětí z této jazykové třídy, doplněné žáky z ostatních tříd. Na horách je v březnu ideální počasí, sněhu je letos stále ještě dost a sluníčko už začíná hřát. A jak říkají lékaři, lepší týden na horách než měsíc u moře. Věříme, že se dětem lyžařský zájezd vydaří a načerpají nové síly do druhého pololetí.